Vítám vás u svého dalšího vlogu, tentokrát z Rumunska. A momentálně na odletu z Vídně a odlítáme vlastně z autobusáku. My si koupit jízdenku do Brašova. Tak snad tam vůbec dojedeme dneska, je to asi 110 km a trvá to asi 3 hodiny ta cesta. Jsme ve vleku, měli jsme na nákup jízdenek asi 15 minut, možná víc ne. A jo, před náma byli asi 3 lidi, co kupovali jízdenky. Hrozný, trvalo to, že jsme to jen tak stihli. Ale naštěstí je to docela v pohodě, protože tady vlak zastaví a ven si jdou lidi zakouřit, takže evidentně proto průměrná rychlost je 40 km za hodinu. Dostali jsme se zpátky do Brašova, akorát nás vyhodil tady na úplně jiném nádraží, middle of the nowhere, tak musíme se dostat zpátky k hlavnímu nádraží a na vlak k jinému hradu. Čekali jsme asi frontu 15 minut na nákup jízdenek, takže jsme nestihli ten vlak, který měl jet předtím. Momentálně jedeme do hor, ale musíme přes Fagaraš městečko a tam budeme čekat 2 hodiny na přestupu, takže zase super. Startujeme trek, nebo už jsme začali po 12. na nejvyšší horu. První den nás čeká jenom bivakování a máme za sebou už asi 16 km. Za 2 hodiny i s obědem, s odronováním, nakoupením studeného piva. Musím říct, že máme vražedný tempo. Akorát je teda pravda, že se nám 2krát podařilo stopnout auto, takže nám to opravdu hodně pomohlo. Dorazili jsme na první ubytování, krásná chatka v horách. Nemyslel jsem si to, ale asi fakt hodně smrdím. Těch mušek kolem mě je strašně moc. Tak jsem tady od pána dostal mapu za pomoc. Děkuju moc. Máme za sebou skoro 600 metrů převýšení. Vycházeli jsme v 6 a máme za sebou asi 2,5 hodiny cesty. Tamhle je nejvyšší vrchol. Je to tady tamhle odtáď z toho údolí, tam jsme začínali. Akorát jsme se ubytovali. Musím říct, že ten trek byl docela náročný, 10,5 hodiny, ale máme to tam. Nejvyšší hora Rumunska splněno. A teď si dát nějaký dobrý dlabanec. Dnešní trek začínáme v 9 hodin
Od chaty čekají nás 4 až 5 hodin. Krásného trkování. Ovce nám zatarasily cestu. Jsme sešli z hor, trval nám nakonec dnešní trek asi 6 hodin. Čorba de bruta. To je co? Nevím, uvidíme. Aktuálně příjezd do Bukurešti na hlavní nádraží. Od tady toho parku jsem očekával, že tady bude krásná hladina vody. Akorát je to v rekonstrukci, jak jinak na mých cestách. Nočním vlakem se jdeme posunout z Bukurešti do Jasy a hledal jsem tady nějaké jídlo a nakonec našel na druhý benzínce, mezi tím jsem našel 2 otevřené květinářství, sex shop, 2 herny, jiný svět. Je 5:20, krásný probuzení, přijeli jsme do Jasy. Teď nevím, co budeme dělat, asi spání mě na lavice, jak bezděláci. A ranní hygiena v umyvadlu na nádraží. Já bych akorát zdůraznil jeden podstatný fakt. Je čtvrtek dopoledne. Ze všech sil se nám podařilo dostat na velkolepé letiště v Jasy. A abyste mi pak všichni věřili, jak na velkém letišti jsem byl, tak tamhle vzadu je starý terminál 1, tohle je terminál 2 a tady už je nový terminál 3. Tohle letiště je opravdu velký. Výlet po Rumunsku byl naprosto úžasný. Někdo sice trošku odmarodil, ale jinak se ho velice užil a někdo jiný tu energii ztratil teď. Jednou to přijít muselo. Budu se těšit zase u jiného vlogu.